Krásný den, milí diváci, buďte vítáni vnitře s úžasným doktorem Mikulášem Štefanem. Miki, ahoj, buď u nás vítán. Ahoj. Jak se máš? Děkuji moc, jak jsem si to vytvořil. Ale možná, že nechci mít zase monolog jako vždycky, ale první věta by mohla být pro ty, co nás poslouchají, těch pět lidí, víš. Můj příbuzný. Krát sto, nebo tisíc. Že právě teď, koncem března, jsou lidská těla nejunavenější. Ano. O zimě, ano. Bez slunce, ano. Bez vitamínu, teda ty moudřejší nejí jižní ovoce na severe, že jo? Ale jí vitamíny a upozorníme aspoň lidi na to, že teď si je mají dát. C-čko alespoň 2000 mg denně, D-čko alespoň 5000 mezinárodně, no, denně úplně vážně. Mm-hmm. Protože teď jsou ty těla nejunavenější. Ano. A teď, co tady lítá, vírusy, bakterie, je lehčí chytit a dostat, jako třeba v létě. Ale potom, jak to je, že někdo schytá chřipku a někdo neschytá chřipku? Jak to je? Tam je hodně faktorů. Hodně faktorů. Je to o imunitě, je to o mentální rovině. To jsem chtěl říct. To mentálně nastaví. To jsem chtěl říct. O duševním rozpoložení. Přesně. Čili máme kromě fyzického těla, to už všichni vědí, co nás poslouchají, a zopakujeme to, několik jiných těl. Energetické, mentální, emocionální. A stejně jako nemusím chytit vírus, anebo dostat vírus od někoho, nemusím brát něco od někoho, co nesedí s mýma emocema nebo mentálním naladěním. Nemusím to přijmout. Když se dokážu mentálně a emocionálně chránit, aby mě neublížilo, co mi kdo říká a co mi kdo vnucuje, potom mi bude fungovat imunita. A my kolegové lékaři, tomu říkají psychohygiena. Ale teď budou lidi slyšet i ty, budeš mezi prvníma, co to slyší. Předevčírem večer jsem vymyslel trošku vtipné, ale i trošku smutné, co znamená příbuzný, to slovo. Příbuzný, když rozdělím to slovo příbuzný, znamená, je to člověk, který mě příliš buzeruje. Druhý bod. Je to člověk, kterému z nějakého důvodu dovolím, aby mě příliš buzeroval. Že jo? Máma, dítě, vnouče, partner, partnerka, pokrvný nebo i nepokrvný příbuzný. Příbuzný. Znamená... Ale to od slovena buditi, jako vzbuzovat? No, nebo... může to být i tenhle význam. Když to vemu, že ta buzerace není buzerace, ale učení, ano. Že učím se od příbuzného, jak já se nemám chovat k lidem, tak potom je to učitel, že jo? Ale má to několik významů. Ale příbuzný je ten, co mě buzeruje. Nejvíc. A to je smutné, že lidi se vyvršují na nejbližších. Tam si to dovolí. Ale. Vynadat, kritizovat, ponižovat, způsobovat bolest právě u nejbližších. Na čižníka si to nedovolí, na šéfa v práci si to nedovolí. A protože... čím to je? Přemýšlel jsi někdy o tom? Tím, že mezi příbuznýma to ze sebe shodíš. Tu masku. A taky jsou tam podobné vzorce, čili oni ti to zrcadlí. A to člověka naštve, když se vidí zrcadle. A nebo... zneužívá ten člověk, že stejně ví, že příbuzný kvůli krvnímu spojení nebo kvůli něčemu, ano. Mu to musí odpustit. Ale nemusí. To taky. Ale nemusí. Nemusí. A nemusí to vůbec trpět, že jo? Přesně. Nejlepší ale by bylo... Ale oni to většinou lidi dělají, prosím tě. Cizí by mu to netrpěl, ani nestrpěl. Cizí ho vyhodí z práce. Přesně tak. A nebo mu cesne jednu zleva zprava a zeď dá druhou. Ale no? Právě ten blízký mu to vytrpí všechno. A lidi zneužívají právě tenhle fakt. A potom onemocní.
protože musí něco polknout, musí něco chytit od toho druhého, přijmout od toho druhého, ale nesedí jim to a oslabí jim to emocionální, mentální tělo a to se potom odráží na fyzickém těle a na imunitě. Jo? A to je smutné. Neměli bychom to dělat. Tak jak byste udělali to zneužívat? Víc úcty mezi sebou v rodině, aby si nedovolili vždycky nějakým způsobem se vyprojektovat na toho druhého a třeba mu záměrně nebo i nezáměrně ublížit? Tak jak byste to vyřešil? No jo, ale co je úcta? Jakože ten druhý tak i víc sebelásky. Říká, hele, já tě nebudu trpět všechno, nemůžeš takzvaně na sebe, na mě všecko vyzvracet, to, co tak, ty v sobě máš. Tak. Potlačenýho nebo nespracovanýho. Možná, že bychom zadefinovali úctu a tak. A není to i projev rodinný lásky? Takový, ne? Informace je důležitá. Ano. Informace. Čili klišé by bylo, kdybych řekl, měli bychom otevřeně komunikovat. Kdo z nás si dovolí otevřeně komunikovat? Všichni něco schováváme za nějakou masku z nějakého důvodu. Abychom se líbili, abychom to druhého nestratili předčasně, ano. Abychom mu neublížili, to je ten hezčí případ, ale informace. Ano. Řeknu, jak to myslím, jo? Třeba v této místnosti, kdyby byl chaos, tohle křeslo by bylo tam, ta pohovka by byla tam, ty světla by byly úplně jinde. Jak uděláš z chaosu pořádek? Prostě uklidím. Co k tomu potřebuješ? Ruce? Energii. Ano. Energii. Ano, energii. Nejdřív mentální energii, ano. Nebo emocionální energii, aby si vymyslela, jak by to bylo optimální. Jo? Co kde má být. No ale energie nestačí. Protože můžeš to přesunout zase chaoticky. Teď mě pochopíš. Vidím, že nechápeš, teď mě pochopíš. Ano. Nestačí energie. To máš pravdu. Protože energie a informace jsou dvě rozdílné věci. Ale ty potřebuješ k té energii, tohle chci energii posunout někam, informaci. Ano. Kam to chceš posunout, přesně to tak. Je informace. Čili určitý schéma. Informaci. Aby tohle, z toho chaosu vznikl pořádek. Tohle chci tam. Ano. Tohle chci tam. Ano. A máš informaci nejdřív v emocionálním těle, jak by ti to se nejvíc líbilo. Potom v mentálním těle, možná, co má logiku, že nedám přece stolik tam, když tady ho chci mít na vodu, třeba. Mentálním si uděláš pořádek, emocionální pořádek a potom přijde informace. A já dostal možnost před týdnem napsat článek do nejmenovaných novin. Ale volal mi sám ředitel té firmy a těch novin. Pane doktore, znáte lidi, jsou různý, jsou všelijaký, může nám to ublížit ten váš článek. Rozhodně tam nespomínejte energie, duchovno, jenom vědecky podložené fakta. No tak, vědecky podložené fakta. Za několik let vysvětne, že fyzika je klamstvo, matematika je, astrologie, nic není tak, jak nás to učili ve školách. Jaká vědecky podložená fakta? No tak. A lidi si pletou energie s informacemi. Fyzik ti řekne, energie je informace. Není informace druh energie? Je. Ale už vyšší energie. Čili usměrní ta informace tu energii, dá jí směr. Přesně tak, jo. Ano. A tam jsem se zamyslel nad tím, právě o čem mluvíme od začátku, že co je skutečné a co je neskutečné. Podle vědců skutečné je to, co ty uděláš, je to dokázané několika výzkumama a je to opakovatelné. Čili když já zemřu a zítra můj kolega udělá můj popsaný pokus, tak to bude stejně fungovat, jako fungoval mě. To je definice vědeckého. Je to opakovatelné a funguje to za každým, u každého jednoho pokusu stejně. Pro ně. Ale co je smutné,
co je skutečné pro lidi. To, co chytíš, to, co cítíš, pěti smyslama, dupne si botama, to je skutečné, jo? Ale lidi už zapomněli na šestý smysl, čili smysl pro humor. Dobře, tak když šestý je smysl pro humor, tak sedmý smysl, jo? Takzvanou šišinku. Zapomněli. A to není správné, protože informace jde odkaď. Informace nejde z YouTube ani z internetu, ale opravdové energie a informace bychom měli přijímat přes sedmou čakru. No a to v tom článku nesmím říct, protože mě to ublíží, protože lidi to mě napadnou, jak já můžu lékař mluvit o duchovně a o energiích. Ale já, když měl těžké pacienty ve Vídni, fakt těžké, a to byli profesoři medicíny, co učili mediky, a oni sami, bohužel, trpěli na rakovinku, oni mě neprosili o prodloužení života, abych jim pomohl déle žít. Vždycky jsem od nich slyšel, od těch lidí, jedinou věc. Vraťte mi kvalitu života, abych nezvracela. Abych zase mohla své oblíbené jídlo si vychutnat. Abych mohla zase plavat. Aby se mi vrátili vlasy. Kvalitu života, ne délku života. Je rozdíl mezi veliký kvalitou a kvantitou. Určitě. A obzvlášť v tohle případě. A že tenhle svět je o tom, bohužel, ano. Klesá kvalita v každém slova smyslu. Ale teď mi řekni, ty vlastně přesně s tím potenciálem pracuješ, že k tobě chodí nemocní lidé, nebo prostě... Moc nemocní. Je to čím dál horší? A ty vlastně se snažíš jim navrátit tu jejich kvalitu života. Tak. Tím, tak. Že ale třeba je zvedeš k tomu, aby pochopili problém, který mají, aby nějakým způsobem... Z toho vystoupili, ano, že? Z nějakých těch mechanismů. Třeba fakt mě teď napadá, nemám to připravené, ale já mám dokonalou paměť, díky Bohu. 22. ledna 2024, já si to pamatuju, odpoledne jsem se šel trošku projít, ne autem, projít, jo, pěšky. A krásný příběh jsem zažil, fakt. Dětské hřiště, holka nemohla mít víc než 15 měsíců, 14, 15 měsíců s maminkou. A ta holka se tam hrála a zlatá byla, fakt byla, roztomilá byla a najednou upadla na zadeček. Podívala se na mamku, jestli má nebo nemá brečet a mamka absolutním klidu jí řekla ruku. Ona seděla, ta kočka seděla, maminka řekla ruku. A malá podala pravou ruku a maminka řekla druhou. Podala druhou a postavila ji. Taková maličkost a já měl chuť jít k té matce a říct jí, žena, já vám gratuluju. Možná ani nevíte, jak krásně instinktivně vychováváte to dítě. Že jiná matka by tam přibyla, jo, stalo se ti něco, jo, bylo tě něco. Hysterie, panika, chaos, jo. Ale ona nezvedla to dítě na své ruce, nezvedla ji za zadeček, řekla ruku. A řekla druhou ruku. To je tak poučné. Alžbětko, já tam zůstal takhle a řekl jsem si, nevím, jestli ta žena ví, jak správně koná. Proč? Ruku, druhou ruku. Čili poskytla pomoc, ano. Ale dítě se postavilo samé. Se muselo taky snažit. Nezvedla ji, ne. Čili to dítě, ta kočka, bude vědět, že když má nějaký problém v životě, jakýkoliv, nejdřív má poprosit o ruku, když to nestačí, tak o druhou ruku. Ano. Ale stane svýma silama. Pomož si člověče a Bůh ti pomůže. To je to já. Ano. Ale já sám to mám udělat. Čili mám tam část, kterou já mám udělat. A ta matka to naučila, tu dceru. Ruku, druhou, a teď sama vstaneš.
A takhle by měly vypadat naše životy. Ano. Je nějaký průser, je nějaký problém, dobře. Já sbírám informace, co to může být, jaké by bylo nejlepší řešení, ale nebude za mě nikdo konat. Já mám konat. Ano. To je ta část. To je velmi moudré. Já sám mám konat. Ano. A můžu k tomu mít kamarády, partnera, partnerku, rodinu, příbuzny, co mě buzerujou, že jo? Ale tam je ten bod, že jsem k ním konečně upřímný. K tomu okolí, co je kolem mě. A řeknu jim, to, jak se se mnou bavíte, mě fakt bolí. Možná je to jeden z důvodů, z kterých jsem onemocnil. A teď mám tenhle problém. Já jim to řeknu. Ty se obhájíš sám sebe. Tak. Mm-hmm. Já sám se chráním, bráním. Ano. Jako tady vnitř je Pribylina. Ano, přesně tak. Nebo Svatopluk, to je fuk, mm-hmm. jo. Ale na mě to je. Můžu mít duchovní podporu, oporu, můžu mít energetickou podporu, ale nakonec to je vždycky na tobě. Mm-hmm. Kdo zemře? No zemře ego, ale já sám zemřu. V okamžiku smrti budu sám. A tím procesem mám projít sám. Může tam někdo být, kdo mě má opravdu rád a držet mě za ruce, když umírám, ale kdo za mě umře? Kdo opustí tělo? Já sám opustím tělo. Čili kdo je to sám? Duše. Naše bytí. A tam je to. A chceš tím říct, neodevzdávejte mě zbytečně svoji sílu druhým? Nebuďme závislí, nebuďme oběťmi, ani pachateli? Prostě... Tak, ano, správné slovo. Ani oběť, ani pachateli. Protože zase jsme u toho slova českého a slovenského. Stěžovat se. Mm-hmm. Když se stěžuju, ale já sám to neřeším, tak si stěžuju tu situaci. Jo. Zamysli se na tím. Jo. Slovní hračka, jo? Ale vlastně je to... Jsou lidi, kteří se stěžují u kosmetičky, u manikurky, pedikurky, všude se stěžují, ale oni sami si to stěžují. Neudělají nic. Tím, že to neřeší. Tím pádem se to prohloubí a stěžují si, sami si, sami ano, si, ano, ano. Tu situaci. Ano. Čeština, tak jednoduchý jazyk. Uh-huh. Ale logicky. Místo, aby tam vyprávěli, jak tu situaci řešili, viď? Já to už dělám. Uh-huh. Já celý život až bědko tlačil a chtěl jsem pomáhat lidem za každou cenu. I za cenu mého zdraví, rodiny, rozpadávali se mi vztahy. Jen aby ten člověk, který je u mě v ordinaci, se cítil lépe a uzdravil se, anebo něco. Není to správné. Má mít svou část. A kdy jsi na to přišel? V kterém momentě ti to došlo, že musíš žít i svůj život, nebo to mít v rovnováze? Nevím, jestli mi to už došlo. Tak trošičku. Ale je to. Ty máš takovou vílu u sebe, která tě to neustále připomíná? No, to se neopováží, neustále, ale občas. Občas. Jo? Ale je tam jedna část mé knize, to není reklama na mou knihu Odkaz Slunečnice, ale je tam jedna část, když u velice těžkého pacienta s rakovinou plic, která už prorostla do žeber, do srdce, no prostě zdánlivě beznadějný případ, skončil u mě v ordinaci a já se ptal duchovního světa, co je potřebné, aby on nadále mohl zůstat v těle a žít. A řekli mi, tady a teď přestane kouřit. Tak bude žít a zachrání ho to. A zachrání ho. Nešel na chemo, na ozáž, na nic. Ale šel na kontrolní vyšetření a lékař mu řekl, zázrak, není to tam. Ta rakovina tam není. A řekl mu, nevím, kde jste byli, ale pozdravuju toho, kdo vám pomohl, protože není to tam. Jediná podmínka byla, že přestane kouřit. Čili, že on sám si taky pomůže. Tak. Ale teď ten příběh pokračuje. Ty jsi mu podal ruku pomocnou, ale on to musel udělat sám. Tak. Nikdy nejezdím do města, nechodím mezi lidi, protože všechno vnímám, všechno vidím. Šel jsem si udělat do Bratislavy další atestace z plicního lékařství a byl jsem 3 měsíce zavřený v jednom prostoru, pokoji,
A z toho pokoje jsem jezdil do nemocnice na praxi. Ale nešel jsem do města, ale jednou v neděli před zkouškama, atestacema už jsem měl dost té uzavřenosti. Co nedá Bůh, nebo dá. Září, krásné počasí, teploučko, kraťasy. Tak jsem se šel projít k Dunaji. Před jednou kavárničkou nějaký chlap kouří. Podívám se na něj. Ty blahody, to je on, co měl před 2 roky zemřít na rakovinu plic. Když mě uviděl jako takové dítě, zahodil to, zašlapil to. Já nikdy nikoho nekritizuju, fakt ne. A nevyvolávám nikom pocit viny ani špatné svědomí. Já byl ticho. Ale jak jsem šel kolem něj, tak mu pozdravím, ne, když jsme ho zachránili. A on mi řekl, ano, zase kouřím, no a co, když to bylo zdarma, nic jsem vám za to nedal. Tak potom, když to schytám příště, zase přijdu, když to bylo zdarma. A tam jsem zůstal moc smutný, že já se rozdával od dětství až do té doby. Lidi to nevyrovnávali nijak. Někdy mi koupili knihu, žil jsem sám, tak mi donesli večeři nebo oběd, jako mnichovi, jo. Z vděky a jako vyrovnání za to léčení. Ale já zjistil tam a tehdy, že já to vyrovnávám, protože odevzdávám energie, které mě nejsou zdarma, nejsou jen tak. Takže mě se rozpadávalo zdraví, rozpadávaly vztahy, protože já platil za ty lidi. A není to správné, má být vyrovnání. A obzvlášť potom oni si toho neváží, když ještě je se dostanou zdarma. Ještě i to, ano. Ne všichni, ale většina navyše, to taky. Jo? A potom on ještě řekl, o, když vám donesu manželku, děti, vnoučata, nic to nestálo. Proč ne? A psa, a kočku, a skřečka, jo, morče, nic to nestálo. A tam jsem se začal zamýšlet nad tím, že něco dělám moc nesprávně. Musí být vyrovnání. I v kosmosu. Ano. Už slovo kosmos znamená co? Vyrovnání, harmonie, rovnováha. To slovo kosmos znamená, to málo kdo ví. No. To znamená rovnováha. Harmonie. Harmonie. Asi z řečtiny, viď? Zřejmě. Mm-hmm. Jo? No ale my narušujeme harmonii nebo rovnováhu jménem lásky. Miluju ho, miluju ji, všechno jí dám a nechci zpátky ani úctu. Ne. Není správné si vyžadovat tu úctu, ale něco nějak má být vyrovnané. No ono, když máš sebeúctu, tak ten druhý tak to s tebe cítí a nějaký způsob se k tobě podle toho chová. Ano. Tak jsem to myslel. A tak si to začala nad tím přemýšlet? A nebo jiné téma. Ale teď si to vymýšlíme. No nevymýšlím, ale je to fakt. Ne, že to vymýšlím voloviny, ale je to fakt. Vysvětlil někdo někdy slovo podvědomí. Ale tak opravdu jasně, aby lidi už konečně pochopili, co je podvědomí. Oni to přirovnávají k ledovci, že 10% je nad mořem a 90%. No, dobře, já souhlasím. Já mám jiné vysvětlení. Uši skromnosti. Tohle, tahle část těla, čili hlava, je mentalita, vědomí, přemýšlíme tím, jo, analyzujeme, spekulujeme, jak bychom měli žít dál, s kým, kde, proč a tak dále. Čili tohle je vědomí, jo. No ale co je pod tím? Podvědomí. No pod hlavou je podvědomí. Proč? To už i lékaři vědí, že 95%, a to číslo stoupá, když jsem studoval ještě na Karlově, mluvili o 43%, že je podvědomý. A oni to nazvali psychosomatické onemocnění. Gratuluji, mají moc pravdu. Psychosomatické, soma je tělo, že? To znamená, tady ve vědomí, když něco nefunguje, a já ignoruju podvědomí, tak potom moje tělo to vyzráží tělesně. Tam se to ukáže. Jo? Příklad. Co si mám myslet za příklad? Ignoruju, že...
jako žena, ten pán s tím kouřením. Žena se vdá. Ano. A kvůli lásce k manželovi, co je můj příběh mých rodičů, buďme osobní, proč ne, moje matka trpěla hodně, hodně let kvůli svokře, čili mamince mého otce. Hmm. Ale kvůli lásce k otci, otcovi, neříkala mu to, ale trpěla. Čili to je ale trpěla. Tchyně, mm-hmm. Ano, děkuji moc. Svokra tchyně. Mm-hmm. Neříkala mu to. On měl tolik toho, takovou zodpovědnost práci, že přišel domů unavený, ona mu dala večeři a nezatěžovala ho tím, že tchyně, že ona se už neodváže jít ven před dům do zahrady, protože tchyně jede. Jo? A jede, a jede. Podvědomí to odrazilo na jejím těle. Vždycky něco bylo. Když ne štítná, tak trávení, když ne trávení, pankreas, jo. Už to můžu říct, protože už není v těle, čili neříkám nic osobního, co by ona nechtěla, aby lidi slyšeli. Už tady není, ta je, ale ne v těle. To znamená, to, co prožívala tady, musela spolknout kvůli otci, lásce k němu, a potom se to objevilo z podvědomí, ona to zatlačila do podvědomí, aby tím nezatížila otce mého, tak se to odrazilo na těle. A to jsou psychosomatická onemocnění. Kdyby to tenkrát sama řešila, tak by se to možná nestalo. Tak. Vyřešila to, to se mi líbí. Tím, že otec nikdy neměl čas na nás, vždycky řešil životy jiných, tak jiní za rok, dva měli hotový dům, přestěhovali se od tchyně pryč. Náš dům se stavil minimálně 12 let. A nebyl ještě hotový, ale jednoho dne matka řekla, zavolala traktor, normální traktor. Tam jsme vyhodili matrace, ne nábytek, ne, jenom matrace. Dali jsme to na traktor a než se otec vrátil, my už nebyli v tom domě, kde držila tchyně. Ale v tom novém nedokončené. Ale už si měla poradit, vidíš, jak si poradila. A zavolala, tedy byly pevné linky, ne SMSky, že přijed za náma. Jestli chceš, přijed za náma, my už spíme v novém domě. Vyřešila to. No, tak vidíš. Ale kolik trpěla, než to vyřešila. Kolik nemocí nemusela mít. A to já i léčil, jako dítě. Už jako dítě jsem léčil, čili kdykoliv se stěžovala, já jsem tam dal ruce, já jsem jí to posílal očima, ty léčivé energie a stejně pořád něco měla. Proč? Ona dostala ode mě energie, dostala informace, ale ona sama to neřešila včas. A tam je to. Ano. Řešit to včas. Ne tehdy, když už jsme polomrtví a vyčerpaní, ale řešit to včas. Se mě zeptal pacient, pane doktore, jak zpomalit to rychlé tempo života? To už se nedá snést, ani unést. Všechno děláme rychle. Rychle jezdíme na autech, rychle jíme, rychle se... Všechno se zrychlilo, to je fakt, jo? Hlavně poslední dva roky. Fakt se všechno urychlilo. Ano, ano. Když se nad tím zamyslíš, ano. To wow. Jo. Ale urychlili se i duchovní procesy. To rozhodně. Teď, když na něco pomyslíš, teď, možná už hodinu to máš. Pozor s tím. Ano. Možná o den, ale máš. A někdy je to i za minutu. Předtím to trvalo léta. Dnes se to... No jenom smutné je, na co lidi teď myslí. Na vojny, na nemoci a schytají. Nemuseli by to chytit, že? Jak jsem říkal. Ale on se mě zeptal, jak tohle zpomalit, aby si neměla pocit, že zemřeš předčasně z toho urychleného tempa života, za prvé, ale lidi tlačí k tomu urychlenému životu to, že tam, teď tam, teď to, že o něco přijdeš. Něco ti unikne. To je to správné slovo. Jestli nebudeš tam a tam, něco ti unikne. To je ten stres. A víš, co jsem mu řekl? To jsem tam a tehdy vymyslel. Co kdybychom odlišili slovo tempo a rytmus? To je veliký rozdíl. Mm-hmm. Tempo
ti dává někdo od někaď. Nebudeme rozebírat, jo? Zadní síly, politici, jasně. Ale to je tempo. Někdo udává tempo. Prostě tempo ti udává. Tak. Do práce, takdy, z práce, takdy, rychle. Otevírání, zavírání obchodu, to je tempo. Jo? Dávají ti tempo života. To je strašně rychle. Ale my máme v životě i rytmus. Rytmus srdce, rytmus dýchání, rytmus žvíkání, rytmus trávení, rytmus vyprázdňování, pohybový rytmus, rytmus tance. Jo? Co kdyby nás zachránilo vrátit se z toho tempa k rytmu svého srdce? Že kolem tebe plyne život, všichni rolujou, zvětšujou, zmenšujou. A ty se tak zakloníš jako teď já. Nadechneš se a pozoruješ svůj dech. A rytmus dechu. Nebo srdce. Chytíš si tohle. Tady to i laik už ví, kde je tepna. A pozoruje se. A takhle bychom se mohli zpomalit. My sami, já sám, ty sama, neposlouchat a nepodrobit se tomu tempu. Protože to zrychlené tempo způsobí, že urychleným tempem skončíme tady. Možná předčasně opustíme své těla kvůli tomu tempu. Jo? A když se vrátíš ku rytmu, rytmus srdce, tak se uklidníš. A kolem tebe může probíhat život. Lítaj tady vírusy, nechytíš žáden. Jo? Nabízí ti soused svůj kašel, sopel. Tak si ho nechytíš taky. Nedostaneš to od něj, protože to nepřijmeš. Tam jsme začali ten slovo. Se říká vlastně přirozený rytmus, viď? A my věříme oba dva, že přijdou velké změny. Pořád je ještě cesta zpátky. Mm-hmm. Buddha třeba řekl, jestli chceš poznat svět, tak se posaď doma, otoč se do sebe a medituj. Jestli chceš poznat sebe, choď do světa a putuj. Zdánlivě volovina, že jo? Sebe, svět. Proč? Ty, co si myslíš, že už 25 let medituju a 30 let, já vždycky říkám a směju se tomu lidi na přednáškách, když si myslíte, že jste osvícení, zavolejte vlastní mámě. A ta vám ukáže, kde máte ještě rezervy. Ale to může být dokoliv, jo? Tchýně. Nebo manželce. Manžel, no, ex-manželce. Ex-manželce, to je výzva. Nebo ex-manželovi. To je výzva. Když už jste nad věcí, zavolejte. A někdy zůstačí i vlastní děti. A to je ten svět kolem nás, jo? Choď a putuj. A to okolí, jak budeš putovat tou cestou, bude mít výzvy vůči tobě, budou ti ubližovat, urážet tě, ponižovat, oberou tě o peníze, vykradnou, okradnou. Tam se ukáže jakási opravdu. Jak zareaguješ? Jo. A zase jsme zpátky, jak jsme začali. Aha. Jak zareaguju já sám? Ne mé ego, ne já, ne já, jak zareaguju, já sám. Co je tady prapodstata? Jo. Ve mně. A ta prapodstata je v každém. To je duše a duch. A ty vědí, proč se inkarnovala teď, tady, do těchto času a do těchto podmínek. Jenom se k tomu máme vrátit. Přesně tak. Moc těžké udělat a moc lehké říct. Ale je tady cesta. Hodně lidí se mě ptá v ordinaci, ztratil jsem smysl života. Já už nevidím, jak dál. Já nevidím smysl toho, ne já, oni. Nevidím smysl toho, co dělám, proč to dělám, na co to dělám. Nic tady nemá smysl. Ale otočme to. Ne život má mít smysl. Já vymyslel pro toho konkrétního pacienta, dejme smysl životu. Nebo dejme životu smysl. Ano. Ale spíš dejme život smyslu. To je ta smyčka. Ne, dejme smysl životu. Oživíš to, co tě baví. Třeba tě baví, nevím, co si vymyslet, koukat se na hvězdy. Tak obětuješ tomu čas, energii, pozornost, peníze, koupíš si pořádný dalekohled, aby si viděla pořádně na ty hvězdy. Co to znamená?
dala si smyslu tvého života, to ti dělá radost, život. Oživíš to. A nebo to znovu v sobě oživíš. A to je nejlepší. Oživíš v sobě ten smysl, to. Ale dáš tomu život. Dáš do toho energii zase. A ta se ti vrátí znásobeně. Čili ne, hledám smysl života, najdu nějaký smysl, který já oživím, ano. A to potom zpátky oživí můj život. A tak to dá. Přesně to je tak. To. Takže to, co pro nás má smysl, dejme tomu život. Dejme tomu energii. Tak. Moc jsem si užila rozhovor s tebou a těším se moc na příště. Děkuji moc. A věřím, že ne zas tak dlouho, že zase budeme pokračovat. Děkuji moc ještě jednou. Takže zvu diváky i na Slovensko do termálek. A k tobě do poradny Litovský Mikuláš. Ano. Ty máte okolo všude samý termálky. Je to Bešeňová, nebo cokoliv jiný. Ano, jsou tam. Ano. Ano. Tak vás všechny zveme. Možná mě tam potkáte, možná ne. Ale v každém případě tomu dejte život. Tomu smyslu. Děkuji ještě jednou. My děkujeme, měj se krásně. Buď zdrav, šťastný a co ti daří. A... Vy buďte. Když vy všichni budete zdraví, šťastný, veselý, já budu mít méně práce a potom budu i já veselý, zdravý a plný energie. Víď? Takhle to funguje. Tak. Smysl životu ano. A život smyslu. Měj se krásně. A my děkujeme.